první květnové zadání, dámy a pánové, pojďme se podívat na to, co budeme fotit v tomto týdnu. No a tenhle ten týden možná se bude trošku opakovat zadání, které si možná někteří pamětníci ještě vzpomenou z možná prvního nebo druhého roku tohohle projektu. Každopádně budeme fotografovat mostní konstrukci. Tenkrát, já myslím, že tam navíc byly ještě nějaké restrikce ve stylu most symetricky nebo něco takového. V tomhle týdnu se můžeme fotit prostě jenom mosty. To znamená, zadání je most, poperte se s ním, jak chcete. My si tady samozřejmě teďka řekneme něco víc k tomu a podíváme se na nějaké ukázky toho, co by se dalo fotografovat. Takže je čistě na vás, jak se tady tímhle s tím tématem poperete. Je důležité, aby to byl nějaký most. Mezi mosty zařadím určitě nějaké viadukty, lávky a podobné záležitosti, takže nemusíte zbytečně dumat nad tím, jestli něco, po čem jezdí vlaky na silnicí, je také most nebo není, e, takže opravdu, jak říkám, viadukty i akvadukty do toho můžeme zahrnout, pokud si je vydáte e, někam, kde bude nějaký tady takovýhle e, akvadukt, to znamená, já nevím, do e, Port do Lisabonu nebo někam do Itálie, tak samozřejmě můžete fotografovat i takové objekty a všechno to určitě zvládneme plně tolerovat tady v tomhle v tom projektu nebo tady pro tohle zadání. Nicméně, jak takový most můžete vyfotografovat? To, co jsem říkal na začátku, se nabízí na první dobrou symetrie, mostní konstrukce, tam samozřejmě nějaká symetrie bude velmi často k nalezení a to je nesmírně silný kompoziční nástroj komponovat, symetricky komponovat na střed je velmi, velmi silný kompoziční nástroj. Takže určitě pokud máte tu příležitost, pokud máte most, který vypadá zajímavě v takovém provedení, tak určitě doporučuji minimálně vyzkoušet. Další možnost je samozřejmě nějaký takový ten třetinový záběr, kde uvidíme celou tu délku mostu. Tady mám teďka dvě ukázky z Budapeště, kdy se dá s identickým mostem vlastně pracovat různými způsoby. Záleží na vás, co chcete ukázat, jaké objekty jsou pro vás důležité, co je to hlavní, na co se soustředit. To stejné by se dalo říct třeba o Karlově mostu, který samozřejmě ta inspirace na internetu jsou jí mraky, protože to je velice často fotografovaná památka, ale najdete různé pohledy. Najdete ten, já tomu říkám takový tříčtvrtinový, to znamená ten pohled, který nám sleduje ten most jakoby do dálky, ale není to. Fotografováno přímo z toho mostu. Můžete se najít i také pohled, který ten most nebo mosty v tomto případě zabírá z vlastně bočního pohledu, kdy vidíme ten most v celé své kráse, nebo to může být jenom detail, tady vyskakují různé věci, které tady, tady nemají vyskakovat, pak tady můžeme jít ale fotografovat přímo z toho mostu jako takového, ale aniž bychom se zaměřili třeba, nebo aniž bychom se snažili docílit nějaké symetrie, tak můžeme fotografovat třeba nějaké objekty, dát těm prostor na mostě, Stejně tak tady u téhle fotografie vidíme, že například silueta může být velice silným nástrojem při fotografování. Samozřejmě otázka sama o sobě nebo na zamyšlení je také to, zda chcete nechat na tom mostě nějaké lidské postavy nebo například dopravu, zda se jich chcete zbavit, kombinací víc fotografií, nějaká mnohonásobná expozice, retuš nebo třeba použití extrémně dlouhého expozičního času, který pak ty, vlastně ty pohybující se objekty rozmaže. Nebo můžete to využít kreativně například pro rozmazání nějakých tramvají, vlaků, aut, čehokoliv, co potom mostě jezdí. Takže toto jsou všechno techniky, které si můžete během fotografování mostu vyzkoušet. Já nechci dávat příliš mnoho restrikcí, protože nechci vás omezovat. Tady je například krásně vidět použití toho delšího expozičního času a hlavně zase velice dobře vymyšlené, vymyšlená kompozice toho snímku, kdy tady máme pěkně propojení těch křivek s těmi svislými liniemi, takže tady to všechno dává dohromady celkem hezky působící Výsledný obrázek. Takže je čistě na vás, jak se k toho tématu chopíte. Nemusíte vlastně fotografovat tu mostní konstrukci jako takovou, můžete se vydat, fotografovat třeba nějaké detaily na tom mostě. Mělo by stále být poznat, že to je most, to znamená na Karlově mostě, kdybyste se vybrali, rozhodli fotografovat jenom tu jednu sochu například, tak si myslím, že to už není úplně fotografie toho mostu jako takového. Nicméně například tady tenhle ten snímek, kdy fotografujeme směrem vzhůru, tak stále je poznat, že to je nějaká mostní konstrukce, stále vím, že to je fotografie mostu. Není to fotografie sochy, ale je to fotografie je mostu. Detail nějakého toho jednoho lana už by byl zase příliš velký detail pro mě. Je potřeba, aby tam bylo vidět ten, kontext. Vidět ten Takže vydejte se fotografovat různé lávky, mosty, viadukty, atvadukty, jakýkoliv dukt vás napadne a, a samozřejmě, jak jsme viděli teď na těch dvou posledních příkladech, můžete experimentovat třeba i s černobílým provedením, nicméně myslím si, že pokud se rozhodnete fotografovat třeba most v krajině, tak to bude hodně Podobné nějakému krajinářskému snímku, to znamená, že tam možná východy sluníčka, západy sluníčka zase budou fungovat nejlépe. Eh, mohli by se tady povídat o dalších příkladech, dalších možnostech, jak tady toho to fotografovat, ale myslím si, že jako takový základ, takový výtah jsme si toho řekli dost. Takže vyrašte fotografovat mosty, já se jako vždycky budu těšit na vaše snímky. Mějte se krásně.